Ahoj, zdravím všechny svoje loukové zpěváčky ze sborečku i vás, kteří si s námi chcete zaspívat. Dneska si zkusíme spolu tři písničky. Dlouho jsme nespívali společně, doufám, že si prospojujete aspoň doma. Tak jak jdou noty za sebou? Nezapomněli jsme to. C, D, E, F, G. Zpátky už se nepletou. G, F, E, D, C. Teď to dáme do písničky. Pojďme. Jak jdou noty za sebou, C, D, E, F, G. Zpátky už se nepletou, G, F, E, D, C. Zpívat noty jistě čistě, ještě se ti nedaří, když ti všichni pomůže, mě příště se to podaří. Jak jdou noty za sebou, zpátky už se nepletou. Výborně, výborně, už to všichni umíme. Výborně, výborně, jak to bude dál. Tak, prima, zkusíme teď písničku, kterou jsme trénovali, když byla ještě zima. Jmenuje se Měsíce. Všichni víme, že máme 12 měsíců a každý ten měsíc je jiný. A v té písničce se zpívá, že jinou čepici nosí. Zima nám do dlaní nasype sníh a v létě běháme bosy. Slova k té písničce napsal pan Václav Čtvrtek. Vy ho dobře znáte jako autora třeba knížky o Křemílkovi a o Chomůrkovi, že? Červenec po jahodách voní, sypen si bleskem ze křeše. Září se sejdem pod jabloní, v říjnu déšť pleská po střeše. Listopad sléká stromům šaty, v prosinci zrajou hvězdy zlatý. 12 je měsíců a každý z nich Tak a do třetice dneska zkusíme písničku Ukolébavku pro ptáčka. Tak, připomenu, jak to je. Už se šeří černé peří, padá nebi ze všech dveří. Houpy hou, přikrč oči pod obočí, ať ti do nich tma neskočí. Houpy hou. Thank you.
Tak jsme si zopakovali aspoň 3 písničky a já zase něco příště pro vás natočím. Mějte se moc pěkně, doufám, že jste zdraví, zpívejte si klidně v koupelně, nebo na zahradě, nebo venku, protože zpívání je ta nejlepší věc, co může být. Ahoj!